Dneska budeme jezdit do města v Kraštan Limping a to bude náš šestý poslední part s tímhletím telefonem. Nebo ne poslední, ale poslední takový gaming video. Protože budu mít nový telefon a to znamená lepší kamera, lepší, jako rychlejší videa, to používám, no to zrychle. Když jsem začal toto nahrávat, tak mi to vyhodilo ze screen recordu, nevím proč. Mi to natočilo, pak mi to došlo. A to je asi proto, že zase to mega sekalo. Takže jedeme pod dálnicou. Nebo já nevím, pokud to je most, dálnice, nebo to je vrch. To je úplně jedno a já blbě řídím, to je poznal co. A tady jedeme přes takové pí, jako takové. Pašky! Nejtej nahoru se. No? Pojdeš tam, dozadu, asi to je. Je to stejné. Město, když to odpočí. A to na Flornu, protože je hned tady. Ej, jenom minuta to trvalo, takže to tak je. Minuta je hodina v tomhle. Vidíte, co tady. Tak jsme ve městě. A jo, pokud si mě chcete přidat, jmenuje se Jaracek, že Jarac je velkým a Ek je malým, to jsem psal jako rukou a Google to poznal jako tak, takže se na to na ten měl, ale nejde na tenhle. A tak jo, tak musíme jít. Já jsem chtěl jedět, protože nebudu být. O, ten! Tak to bude zajímavá bouračka. Lidi jsem trochu uvízlý. Co mám dělat? Počkej, můžu jet. Jo. Teď pojede za chvilku Rail Sprinter. Věřím tomu. Nebo něco, že pojede. Že Immortal Train. No to jede pomalu, ale něco to dělá. Bude to... Ne, ro. Počkej, ro. Jede. To je asi nové auto. Musíme, nemáme. Nefunguje. K4. Kde je? Na auto neexistuje. Moje auto oficiálně zmizelo. Aha, já jsem ho ani nespawnul. Tu je naše kamarád. Jo, já vím, že už jsem to říkal, budu říkat několikrát. Ale děkuji moc za těch 100 odběratelů a za jako takový váš odměna budu toto a nově, lepší videa, protože já mám úplně rozkřapanou obrazovku díky jednoho failu, ale to nevadí. Vlak, kdo má zájem? Sherlock? Úplně easy. Jsem to prodriftoval. Já ho tam slyším. Slyšíte ten pravděpodobně E-Transit nebo něco takového. No přes
Itranix. Asi. Musíme ho tam dorejstnout, ale to je nejrychlejší. Intrax. Yes, Metarik. Se jenom zkusit odbočuju, sorry. Moc pozdě. Seklo se. Jak on snaží. Chudák on, který tam je. Dobrý, že jsem to natočil. Intrax, no přesně. Tak, já zastavím. Jo, a to je díky tomu, že si to zase. Tak protože se mi bugla hra, tak to asi musím končit. Čau.